Tak vážení přátelé, jsme na Jateční. A vypadá to, že tam ještě asi někdo bydlí. Tak to tady projdeme. Nevím, jestli se budu moct dostat dovnitř, aby jsem to tam trochu zkouknul, ale podívat blíž, schválně. No, jak je vidět, tak tady furt někdo vidí. Tady ještě byli lidi. Nemůžu dobrý. Myslím, že tady nepotkám nějaký agresivní nepřizpůsobivý. Tak lidi. Tohle to býval dřevák, hospoda na Jateční.
Nechci rád les, ale nerad bych měl problémy. Tak jak vidíte, jsem se na stopič, protože jsem tady měl problém s nějakou paní. Že se jí nelíbí, že natáčím tohle tu budovu. Ale půjde zase já. Takže půjdeme dolů. Začátky nádeční. Nemluvovaný. Tak jo, je. Takže ještě zkusíme někam zajít. Doufujeme, že mě tam se nevyhodí, takže já teď a uvidíme se za chvíli. Skleněnýho pekla. Ale bohužel jsem to celý obešel, je tam všude plot a zákaz vstupu. Takže vám to ukážu aspoň takhle zálky, no vypadá to úplně strašně. Tady bydlí nějaký bezdomovci pod mostem.
na druhé straně taky, nebude filmovat tady. Takže jdeme nahoru a ještě vám to ukážu ze silnice z mostu. Ani přesně nevím, co to mělo být za objekt. Ale podle toho prosklení to možná mělo být autosalon nebo něco takového. Teď samozřejmě je zavřený už několik let. Tady je strašný hluk, takže my stejně asi neuslyšíte. To je mi pozdravek hledaný, vydaný sen. Tak číhejte na to lidi, jo. Já se musím schovat, aby mi nikdo neviděl z ulice.
vidíte to, že to je všechno zamčený. Vidí, to je na tu černou píseň. A je to neuvěřitelný, jo? Ale je tady vyhozený i auto. Tak to jsem ještě neviděl teda. Koukněte se na to. Tvoj. Je škoda, že to nemůžete cítit. Tvoj. Tak to je brutál. Podívejte na to, a leží auto. Ono se to bude dobře vidět. Normálně rozsekaná kára. Tak to je brutál teda. Tak to se ani nedivím. Že se stále jezdí policie. A? Je tu někdo? Tak to vypadá, že si tam spolu udělali hajzl. Fuj. Tak to je brutální. To je opravdu brutální. Já jsem chtěl dostat do patra, ale tam se asi nedostanu. Co to zvládne, kde je, ale koukal mi havárie nějaká. Takže přátelé, to byly Pavlačáky na Jateční a skleněný dům, který mu oni říkají pekelný dům, ale jim se nedivím už proč, protože jako jsem bych večer nešel. Tak jo, takže se mějte hezky a příště zase u nějakého průzkumáka. Takže čau.